Takže čau s lidi, já vás vítám u svého dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Dneska jsem byl poprvé v práci a jak jsem tam měl jako asi 8 hodin na přemýšlení, jsem si řekl, že uděláme nějaký videjko, až přijdu domů, a tak tady jsem. A normálně si zajdeme do zbrojíren, do aren, do podzemí a tak dále. Byl takový speciální let's play, respektive nespeciální, protože ne moc speciální. Prostě si tady takhle zaklikáme a uvidíme, co z toho vznikne. Jenom tak by the way, book už se neděje. Klobouk se mi se zvrátil zpátky do inventáře. Padl mi tenhle ten prsten v questu asi 2 dny zpátky. Ten už jsem jakoby splachoval do Véčka. Plus mi padla tahle roba v questu asi včera snad, jo včera. Takže máme 10 036 inteligenci už a výdrž. Což je docela hezké číslo, ale furt s tím nejsem spokojený. Furt tam chybí vyměnit tady ty papučky a teda tohle, no, to je úplně zastaralý. I když ne, tak hrozně moc jako ty papuče. Ale to je teď jedno, to 4.1. budeme vyměňovat. Jak magoři, jak řepa budu vyměňovat. A teda na sedvojce nic víc asi nevykouzlíme. Bla bla bla. Přejdeme na 116, 117 až nakonec. To vám, a důvod vám neřeknu zatím. Teď si dáme S16, kde už lídkuju. A máme 258. Dneska právě padl krásně. Mám tady novou zbraň v questu, kterou jsem se ještě zapomněl dát na sebe. Ale to, že si ji teď nandáme. Cože? Lol, epic. No, na ní hobby nemáme. Už mi padnul před asi týdnem, jako opasek zavara. Taky epický. A zase jsem na ní neměl hobby, takže jsem ho nekoupil. A nekoupím ho ani teď, teda. A zkusíme si věžičku, když tady máme ty elíky. Myslím, že už bychom ji mohli dát. Já se podívám do věže, protože mám takový pocit, že varovy rukavice jsou 437 a to je fakt strašný. A zároveň musíme vylepšit pomocníky. Lag, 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 odlaguj se. Tak mezi tím zkusíme, no, taky se 19 lag. Lagy, lagy, co je? Já se mezi napiju třeba mýho malého hrnku, který je asi takhle velký. A vejde se do něj asi 200 litrů šťávy, takže do něj si dělám šťávu. Polil jsem si triko. Tak to je super. Tak. Se 16 už se odlaglo snad. Tak jdeme do podzemí a já si vylepším pomocníky teda. Podívám se, kolik stojí ty rukávky, aby jsme neměli. Jo, ty jsou za houbu, jo. No, to je jedno, já stejně koupím. I když teda houby šetříme na Griffina, tak je ta jedna houba by nás snad nezabila. Možná si dáme pivka o Gold Eventu nějaký, když nad tím tak přemýšlím. Ale no, to teď řešit nebudu vůbec. Tenhle zbraň doma je prodám teďkon, zatím tam tvorovi necháme. Teď jsem to zase sekl do prdele, ty vole. Dva elíky na obratnost, super. Si musím vyskrýnovat tenhle ten opasek, abych to mohl dát na setránku jenom. Pardon. Počkej 10 minut. Jo, neboj. No, omlouvám se, maminka sem přišla, ale už tady není a já z toho říznu až pak. Musím mít Bertrovi pomoct. Ne, já je nechci, ty rukavice. Musím mít Bertrovi pomoct vyndat sedačky z auta. Tady jsem musel poslat matku, samozřejmě potom, co jsem mu řekl, že je vyndáme za 20 minut prostě. Teplo už debilní, ty vole. Tam, když mu je 22 let, musím poslat maminku, aby mi to řekla.
No, to je jedno. Zkusme se na tu věž konečně, já musím za 10 minut jít, tak abychom to stihli, já tady budu 16 hodin mluvit. Takhle výdrž, síla, no na výdrž už ani nemáme, tak podzemě. 3, 2, 1, teď chcípne, yes, jupí, konečně. 343, nádhera, úplně. Tak, konečně máme Luka skoro 50%. Zhodíme tohle a jdeme si zkusit ještě jednou. Šetříme sice houby na Gryfina, ale na to teď seru prostě. Dokud máme houby, tak si jenom zkusit, teda dokud máme podzem, dokud máme lahve, což je už jenom jeden den. A těch věží mám fakt strašně málo, jo. Jsem strašně pozadu. Takže jestli tohle je vár, tak ho dáme úplně jednoduše. Je super extrémní zbraň na lučišníka, kterou hrozně potřeboval, ale strašným způsobem. A zkusíme ještě teda nějaký patro, tady to jedno, jo, to je zase silák, tak to musíme rozsekat úplně bez problémů. No vidíte, já vám to říkal, že to bude padat úplně krásně, ale prostě jsem se musel dostat přes ty dva lučišníky, který mě úplně, no to taky padne úplně jednoduše, no vidíte, jak, nic jim ne, jak jim nechávají skoro nic ty pomocníci. Tohle se hodí. Tak, super teda. Tady ten by potřeboval tohle to absolutně vyměnit, teda Mareček. A ještě za tu jednu poslední houbu jdeme zkusit 40. patro. Což je už inteligenčák. A toho... Ne! Škoda, škoda. Velká škoda, obří škoda. Ale super úplně. Za 4 houby, 4 věže dole. Tak to jsem super nadšený, level up. Tak to je paráda teda, to jsem vůbec nečekal, že se nám takhle poštěstí ve videu. Nejenže epic ve zbrojírně, který sice nekoupíme, ale ještě takhle 4 věžičky úplně z lacino. Tak to je supravý úplně, tady jsem přeskočil na C2, to se omlouvám. Přeskočíme na rychlovku, teda ze C16, ještě si zkusíme arénu teda na dýmky třeba. Dým je jako dá, asi nedá. Protože jak furt nám lave, tak mě strašně řežou a já jsem hrozně dole. Zbrojír na nic. Ne, čarobchod, nic. Tak, zkusme si tedy podzemko a to je všechno, co tady budeme dělat. Jako mám 147, no to je super. Ale tak jako podzemko, furt nám chybí ty čtyři. Na těch 90, což dáme úplně jednoduše, si myslím, hned jak budou lahve. Já už mám tady 90 hub našetřených a za ně si koupím elíky na životy a pak si našetříme. Pardon, pak si našetříme. Ne, nic. Pak si našetříme teda 25% výdrž a obratnost a našetříme si zase nějakých pár hub. Já tady prostě pojedu s Raptorem, takhle nebudu to řešit zatím. Pokud někdy budou peníze z brigády, což asi budou, ale tak ty dám jako přednostně na zahoby na S2 s 16, teda S2 a S17, což 16 možná taky, ale to fakt jako nevím kdy absolutně, a to max to jako někdy až v lednu třeba, jestli vůbec. Protože jako Warrior na S17, teda na S16 je dost ucházející podle mě, teda není, má nejhorší věci a je úplně na hovno, teda s prominutím. Ale jako 3600 hub by se mu hodilo. Rozhodně my jsme ve videu vysekali strašný kvanta věží a možná i nějaký podzemko vypadlo. Do té doby uděláme ještě pár levelů, že přes 260 určitě budu do té doby. Což už začíná být docela ucházející level. Ale furt je pro mě teda hlavní se 17 a mnohem důležitější než se 16. Já jsem se tady vylepšil, dáme jinosvěťáka. Ten absolutně nepad, no ten bezhlavý prostě nepůjde. A mrkneme se na C20, teda na C20, kde mi padnul klíč od WC, mám už odehráno, mám 100 a půl, koupil jsem si nějaké věci z čarobchodu, takže už není potřeba sem líst. Tady ten elík kupovat nebudeme, protože nejsou houby. Šetříme teda zatím na Gryfa a
furt potřebujeme levelovat co nejrychlejš, aby jsme udělali nějakou tu 140 a pak až teprve začneme řešit, kde houby do videa a takhle. Takže na 120 jenom takhle hopem, dám tady SF Gamblers, který mě porazí, protože má líky úplně s přehledem, ne jo, tak to je drapák. A do podzemí nepůjdem. Už máme 9 otevřených, teda jako vlastně furt. To 9, teda 8, to 9 nevím, jestli kdy se otevře. Překliknu si na set 2, jenom dám quest. Tady jsem včera splachoval robu z věže, tak mám tady tohle z toho. Já se podívám na průzkumníka, jestli to náhodou nepotřebuje. A čirou náhodou se mu to hodí teda. Jsem fakt nečekal. Pomocníky vylepšení nemám, to jsem vám říkal proč, ty vylepšíme až po Vánocích. Teda no, respektive během Epic Eventu 4.1. musím vylepšit. Pak tady mám taková umělecká chvilka. Moje tři nejoblíbenější zbraně, které jsem si kdy přál, a to kytara, školačina a mob. To jsem vždycky chtěl, prostě mob. Mob jsem vždycky chtěl. A padnul mi až teď nedávno prostě, až jako na 331. Školačina to samý, jako až na 323, jako kytaru už jsem měl hrozně moc, ale fakt se mi splnil další takovýhle jakoby jeden ze snů, a to tady ty všechny tři zbraně někdy mít. Takže ten mob prostě tady máme na ozdobu. Sluší nám to s ním. Zkusíme si s ním Shadow CZ. No i když prohraju, tak nám to sebere vyhlas, ale to je jedno. Prohráli jsme docela s přehledem. A mrkneme se narychlo na poslední svět, a to je to 17. Díky mojí nejmilovanější holce mám 63 hub. A dobil jsem si je z toho důvodu, že vlastně si chci koupit Gryfina. Tak už máme ho na 27 dní, což aspoň něco teda. Když už ty pivka do toho, do těch Vánoc, prostě si nebudu moc dovolit jet, tak si aspoň budeme mít Gryfa nějakou dobu a pojedeme prostě to, co padne. Všechny piva vypijeme a tak. Takže prostě nějak s tím levelem ještě jako porosteme jakž takž, ale prostě od těch Vánoc prostě pojedeme bomby na té 17. Fakt si ty houby koupím na 100%, jestli budu mít peníze, na 100% si koupím. A těším se na nějaký nový full epic na 300 ty a nějaký a těch 120 podzemních potaží musí padnout, že jo. Plus nějaký ty věže musíme vysekat. S okřídleným nám to teda padne. A důvod, proč jsem si chtěl koupit houby vlastně na S 17, byl jediný. A to protože, když jsem vlastně SF asi ví o tom, že jsem dneska byl první den v práci, tak aby mi v práci nebylo tak hrozně, tak se teda asi rozhodli, nebo já nevím, jak, jako, jak se takovýhle štěstí opět mohlo stát jinak. A rozhodli se mi ve zbrojírně nechat, teda respektive dát mi do zbrojírny takovýhle nádherný dáreček. A to teda tada, nová vůzela za 0 hub ve 12.00 ve zbrojírně. Já prostě ráno ve 4, jo, stál jsem ve 4.45, což si ani neumíte představit, jak je brzo. A ani jsem nevěděl, že jako lidi žijou v tu dobu. Tohle prodáme, že budeme splachovat tohle. A jako ani si neumíte představit, jak lidi, já si neumím představit, jak lidi můžou existovat v tu dobu. Já jsem jako musel vypít jedno kafe, který teda absolutně nerad piju. A pak vypít asi 2 litry energy drinku, abych byl schopný vůbec pracovat. Ale teda, jakmile jsem si dal to kafe, dal si snídaní, přišel jako jenom na počítač, abych si dal hlídku na C2 a uviděl tady to, tak jsem se úplně posral štěstím s prominutím. A jo, škoda, že to není Chicken Master teda, ale když byl jsem takový jako na sebe trošku naštvaný, že mám o 6 horší vůvuzelu, když tady máme kilomatik, jo, 568 a teď už není důvod. Teď už není důvod. Máme krásnou novou vuvuzelu o bezkonkurenčních 24 statů lepší a za
Těch zbylých penízky si vylepšíme výdrž na 5700. Ještě jednou štěstí, který sice máme tady 50%, ale z věcí na obratnost ho nemám. Ji nemáme teda. Zkusíme si věžičku, když nám to tak krásně padalo na S7, na S16. Tam to ještě dneska budu pokoušet, protože zítra no jako večer na oslavu kámošových 18. Takže to zase dopadne hezky. A zase jako zítra budu úplně v prdeli, totálně. A bude mi hrozně špatně, takže měj se vuvuzelo, bohužel mám lepší. Ta-ta-da-da. Hele, takovýhle mečík pro Variora, ten má ale 100% lepší, já jsem si jistý, ale stejně se podívám. Jo, podívám, no, protože jsem debil. Tak, ten prodáme. A teda... Ne, to už nemáme. A jdeme do toho podzemí a už to budu muset pak ukončit. Protože ten bratr už venku se posírá prostě. A musím jít vyndat ty debilní sedačky z auta. Pojď, Kunigundo, usekej to. No tak ty vole. No to bylo těsný. Houby tady dávat nebudeme. Protože lučišník je pro mě mnohem přednější než ten Varior. A proto prostě ty houby šetřím na piva. A nevyklikám je do věže, která na T16. A ona ta věž pak padne prostě, až si koupíme ty houby. A pak jich vysekáme mnohem víc najednou a zase bude nějaký suprový video. Ale teda myslím si, že dnešní video povedený, fakt jsem měl suprový štěstí na T16, nejenže mi padnul Epic na S17 vuvuzela ve 12.00, ale ještě mi padnul Epic na S16, teda to brnění, teda ten opasek. Což je fakt suprový. A vlastně tahle vuvuzela mi ukázala, že ty moje Epiky už jsou celkem, začínají být docela starý, což jsem hrozně rád na jednu stránku, protože o to méně nasranej budu, že jsem vyklikal 700 hub za full epic na 300 ty a nepřidalo mi to nějak extrémně hodně. Takže to bude z dnešního videa všechno, já se s vámi lidi loučím. Tady ty dvě piva vypiju a zbytek si necháme na zítra a na neděli na Gold Event, kdy mám teda v plánu jet piva jak blázen úplně. A doufám, že se strašně vylepšíme. A budeme teda budeme zas o něco silnější. A já se s vámi teda loučím a snad se vám video líbilo, já jsem dost nadšený, z toho, co se stalo, 235 dneska nebude, ale zítra bychom jí mohli dát, no a když pojedu na goldy vlastně, no to je jedno. Do konce víkendu ten level up bude, plus se nějak brutálně vylepšíme, doufám, okolo eventu. A teda já už přestávám kecat, musím jít vyndat ty sedačky z auta, já se sama loučím. A užijte Gold Event. A mějte se krásně. Čau, čau.